Tak máme tady 2 osoby. Vlastně 3. Jedna je smrtka, teda. To je Mikina. Co se pod tím skrývá? Kdo pak se tam skrývá? Eliška, ano. Hej, to mi našla ta lecka. Jo. A pod tím jsou další 3 lidi, ale ty jsou nějaký malí. Jo, ty jsou na Mikině, jo. Tak. Ančo, co nám povíte dneska zajímavého? Koukáš na Kubu. Ale na displeji koukám na tebe. Ty povím zajímavého. 4 4 hodiny ráno budou. Na display koukám na tebe. A už je to hodně náročný přemýšlet nad tím, když jsem tady s tím kejve. No, to by to není příjemný. A to jsem nepsal. No, tak jak jste si užili Back to School Party, která ještě zítra bude pokračovat? Tak určitě. Já musím teď končit dneska. Jo, dneska, ale zítra vlastně. Je to dobré. Je to dobré? Máme zbejte, že bez problémů. A je to vadný. Co dělá vedle Elišky to konopí tam? Nebo co? Je moje, si nevšímej, to nezabírej. No tak proto. Ty Teďka bude... opožděný reakce. Nezastavuj. Dej mi to. Pořád. Jo? Prosím. Tady stříháš? Tak prosím o... Anice stříhá. Anice stříhá a máme tady Víťu. Zdravíme. No nazdar. Právě jsem dopil jsem tak. Nergej se mnou. Který Nergej. už je tak den prázdný, jo. Tady máme Vášu. Jsem tak. Máš ráda Sintek? Ty jsi to schodil. Máš ráda Sintek? Jsou právě, dá se to nějak přiblížit. Tvoji ženu musíš dát na kameru. Jsou 4 hodiny ráno, ale A není jo. to vidět. Já nevím, kde je. A Vítě nemá koště. A Jsem jmenuje vydal se svobodu. Ne, tvoji ženu, nebo Vydal manželku. svobodu. Váša Ona mi spí. dobrovolně pustila, ne? Jmenuje se A Váš je Koštěková nebo odstíhanej a Svatáková? oholenej. Kde oholený? Kde? A Eliška je schovaná. Je tam ukulele. Kouk. Díky, teď bude jak blbé, My jsme tady poslední přeživší, co ještě ukulele je nespí. tohle? A Kuba má rekord, protože on tady bude s náma ještě do dneška díl. Report? Ne. Protože ještě nejde spát. Report. Teda, protože tady bude spát, takhle jsem to Ty chtěla to fakt říct. jako nahráváš a takhle jsme tam normálně. Mně to přijde, že tam musíme být jako takhle. Úplně strašně moc. Všechno, jo. Takhle tady má nohy. A houpe. Ukaž, jak houpeš. Koukej, no. Jsi nechtivej. To bude zajímavý video s nohou. Mě ne. Tak to nerad to. Víte, video Bude gení. na YouTubeku, neboj. A kromě tady Anča. Tram to tam. Hej, Tak. ale fakt dementi.